Veriš Čegin a jeho proudy. My sice sledujeme knihu Dispenzi, ale používáme všechny techniky jako spotřebitelé. Jsme ve vzestupném proudu zemské energie, který nás čistí od veškeré újmy. Jsme v sestupném proudu kosmické energie, který nás nabíjí. Vstupujeme do vděčných vzpomínek a aktivujeme standardní stav tvořivé blaženosti. To je ta chemie, ta síla v nás, která nám pomůže překonat všechny překážky. Je to vzpomínka na prožitek z naší minulosti, kterou přenášíme do přítomnosti. Čím častěji děláte techniky, pak vám stačí pár vteřin a už je na ně pomyslet. Vzestupný proud, sestupný proud, standardní stav. Technika opakování třikrát je také velmi důležitá. Takže standardní stav tvořivé blaženosti je ten stav, kdy překážky uhýbají z cesty, máte nadšení, odvahu, vůli to překonat a jste v novém pozitivním prožitku a pohledu na danou situaci. A tento prožitek a zkušenost z minulosti adaptovaná na přítomnost vám pomáhá překonat překážky přítomného okamžiku, překážky, které jste měli ještě před hodinou, před minutou nebo včera. Vzestupný proud, sestupný proud, standardní stav tvořivé blaženosti. Buňky to vědí, buňky to umí a mozek nepozná, jestli je pocit z minula nebo z teď. Proto je důležité správně.